Tady je online dokumentární kino Da Films a debaty s tvůrci filmů nominovaných na Českého lva. A tohle je trailer k filmu Chyby režiséra Jana Prušinovského. Nemá vypadnout. Zavřu se v koupelně a můžu se rozhodnout sám. Netvář se tak na mě, že jsi úplně zlá. Ráno jsem dala šanci, aby se zdekoval. A? Zdekoval se. No, hlavně, že jsi konečně zašukal. Emo! Co ti jenom říct, že se mi to s tebou moc líbilo. Neříkej mi po 20. že už to znáš. 18. jsem potkala takovýho týpka. Ale já vím, že jsi měla život přede mnou. Taky jsem ho měl. Mami, já mám kluka. To je chudák, ví to? Kde jsi uchlofl, co? Jste to zajímá. Ale já ti jenom přátelsky říkám, že ta holka je příliš velký soustup. Já vím, že jsi to řekl Igorovi. Proč jsi od nás vlastně odešla? Co děláš, kurva? Co děláš? Že by tě neubilo. Viděl jsem, jak tě to baví. Co jsi viděl? Všechno. Já nejsem žádný pasák. Prosím tě, jakou klobásku bych si dal. Jakou chceš? Nevím, jakou máš rada ty. Co jsi to říkal? Stahová romance Chyby má nominaci Českého lva na celovečerní film, herečku a herce v hlavní roli, herečku ve vedlejší roli, scénář, střih a masky. O svém filmu bude mluvit režisér Jan Prušinovský. Dobrý den, pane Prušinovský. Dobrý den. Hlejte, je to jenom můj dojem, nebo je to tak, zdá se mi, že jsem už dlouho neviděl film, který klade takovej důraz na prostředí, v kterém se odehrává, na architekturu, na to, jak vypadá venkovská hospoda, ale není to nutně jako pochvalný. To, jak to vypadá v tom filmu? No, pochvalný. No, ono to v sobě nenese asi žádnej soud, teda jako to, ten výběr, protože já jsem se nesnažil tady v tomhle filmu ani ukazovat něco extrémně ošklivýho, ani něco extrémně jako hezkýho, spíš mě šlo o to prostředí, aby působilo co nejvíc věrohodně. Takže to asi ukazuje současnou vesnici takovou, jaká jako ve svém vizuální věmu je. Samozřejmě jsou vesnice jako třeba se liší jako jako podle místa, jo, moravské vesnice jsou trošku jiný než české vesnice a tohle je česká vesnice, takže podle mě takhle vypadá taková normální česká vesnice dneska. Je to specificky vesnice na Berounsku. Malá je tam zmíněný jako Kublov, vy sám pocházíte z Hořovic. Měl jsem dojem, že jste ten námět Romana Vojkůvky přenesl na domácí hřiště, do té krásné krajiny toho Berounska a Křivoklátska, který ale vypadá takhle. Je to proto, že to je vaše domácí hřiště? Že jste to dobře znal? Asi jo, asi to s tím souvisí. Já jsem vlastně, samozřejmě ten scénář, když jsem ho četl, tak tam nebylo nikde řečený, kde se to odehrává. I když Roman Vojkůvka je z Kopřivnice, takže evidentně to asi jako psal na nějaké svoje prostředí, ale když jsem se ho ptal, tak říkal, že mu je to vlastně jedno a já jsem po tom, co jsem natáčel vlastně v různých městech na severu a v hůví kde, tak jsem zase chtěl natáčet prostě v prostředí, který dobře znám, jako kde jsem vyrost. Což, když to jako srovnáme, tak vlastně skoro ve stejných místech vznikal okresní přebor, takže když si to srovnáte, tak ten je to trošku něco jiného než okresní přebor, že jo. I tím, jak tu vesnici snímám, tak v tom okresním přeboru je to takový malebnější, tak tady ne.
ale víceméně jsou to pořád stejní domy a stejní ulice a stejní pole. Eva a Tomáš jsou výborně vybraní herci. Na Pavle Gajdošíkové, která hraje prodavačku v supermarketu, je znát. Ta únava z toho prekariátního zaměstnání, podle čeho jste ji vybral? No tak já jsem měl nějaký asi tři typy vybraných hereček, který jsem chtěl oslovit. Těžko říct, Pavle, když přišla prostě na nějakou schůzku, tak mi přišlo, že to je ona, no. To je asi všechno, co to můžu říct. A pak jsem ji samozřejmě viděl na divadle, tehdy byla ještě jako členka divadla Petra Bezruče v Ostravě a tam jsem viděl její, ona hrála hlavní roli Marišu a přišlo mi, že utáhne celý představení úplně v klidu, tak proč by prostě neutáhla film. Já věřím, že vám připadala, že je to ona, a jenom mě zajímá vlastně ta specifičnost její role. Je to holka, kterou dožene její minulost, ale zároveň ten film je hrozně citlivý a jemný, přestože se jedná v té minulosti o porno. Ale to porno neválcuje ten příběh. Ten příběh je vlastně hrozně citlivý. Tak... No protože pro mě to byl primárně vlastně primárně romance, to porno film nehrálo to pro mě tak velkou roli, jak se zdá. To je vlastně záležitost, která v tom filmu nehraje tak velkou roli, jakou si člověk myslí, protože když se řekne porno, tak to znamená, že se to musí řešit, ale v podstatě to byl nějaký jako zástupný problém, který se bohužel týká spousta jako dívek v Čechách, ale jakože bych chtěl řešit vlastně jako nějak filozoficky pornografii v tom filmu, tak to ne, já jsem chtěl vlastně v podstatě řešit jenom jako opravdu zrod nějakého silného romantického vztahu. To mě šlo mnohem víc než o pornografii. Ne, to já vám nepodsouvám, že by šlo o pornografii, jenom když se dívám na Pavlu Gajdošíkovou, tak ona vypadá dostatečně dobře na to, aby mohla hrát v nějakém pornofilmu v minulosti, ale zároveň nevypadá v supermarketu nepatřičně, jestli mi rozumíte, že vlastně jí to věří. No tak samozřejmě, ano, tak o to jde, jako já prostě obsazuju ty herce podle toho, jestli se na ty role hodí, ne, jestli prostě mají nějakou třeba reputaci nebo přináší nějaký diváky a já prostě bych, já nevím, oblíknout prostě do té zástěry toho supermarketu nějakého známého herce. Nevím, jestli bych tomu pak věřil, jako třeba by to bylo dobrý, já nevím, ale prostě když jsem si v tom představoval Pavlu, tak jsem absolutně neměl problém věřit tomu, že za tou kasou může sedět. Řekněte mi prosím ještě k Janu Jankovskému. Jan Jankovský mi připadá jako nepředvídatelný v tom filmu. To je zvláštní postava, já vlastně nevím, jak zareaguje, což je plus jako pro mě, jako pro diváka. No. Honza vlastně má hodně výrazný obličej. Hodně výrazný obličej, který přináší okamžitý vlastně reakce, buď jako pozitivní, negativní. On doteď hrál vlastně postavy jako víceméně grázlů, nebo prostě sám on to říká, že hrál nacisty, protože on má jako obličej, který se člověk tak nějak jako lekne. Jo. I má takový výraz. Ale já jsem ho poznal nějak osobně. Poznali jsme se na natáčení Mostu, potom jsem dělal vlastně něco i v Ústí nad Labem, kde on tehdy byl v angažmá. A vlastně jsem zjistil, že to je strašně jemný kluk. Jako, a že umí i toho jemného kluka zahrát. Což jsem třeba v nějakém filmu nebo kde hrával, tak jsem nikdy neviděl. Takže jsem se na to soustředil, aby prostě Honza vlastně kombinoval nějakou jemnost s nějakou přirozenou výbušností, kterou prostě ta postava měla, nebo horlivostí, nebo výbušností. Jo, a taky člověk věří, že je pokryvač v tom filmu prostě jako fyziognomií, tím projevem prostě. Ano. A člověk vím, že to no je tak, fakt dělat. Když řeknu, že Honza Jankovský během covidu pracoval normálně ve firmě v zahradnictví, tak asi prostě
nemá problém s nějakou manuální prací a nikdy se jí nevyhybal a prostě proto prostě ve chvíli, kdy vezme nějakou lopatu do ruky nebo cokoliv do ruky, tak to vypadá autenticky. Ten film, jestli dobře rozumím, vznikal v koprodukci s Českou televizí. Je to taky důvod, proč jste měl volnou ruku a nemusel jste obsazovat takzvané známé herce? Já si myslím, že to takhle, já nevím, nevím, asi jo, nebo ne, nebo já nevím, já od jistý doby prostě, od jistý doby, když žádám někde o peníze, tak většinou už mám nějaký připravený plán i s tím návrhem toho, kdo v tom bude hrát a víceméně jako se snažím lidem představit, že ta, řekněme, ten casting je pro toho režiséra strašně důležitý a je to vlastně, to dělá nějakých jako skoro 80% toho filmu, dělá ten casting, jo, ten jako myslím si, že výběr režiséra je asi to nejdůležitější, co ten režisér v podstatě dělá, jo, jako ať si myslí, u filmu tohohle typu to je 100%, jo, a takže já se vlastně snažím vlastně dopředu tyhle věci řešit a dopředu jako vysvětlovat, proč zrovna tenhle film bude mít takovýhle casting, proč nějaký jiný seriál bude mít takovýhle casting. Takže se mi opravdu nestává, že by někdo se mnou vedl nějakou debatu o tom, kdo to má hrát. Jakoby mimo to, co já uvedu jakoby v tom, proč, jaká je strategie toho obsazování. Jo? Takže samozřejmě, že mohli jsme se bavit jako o tom, který herec se na co hodí jakoby víc, ale byly to všechno herci v nějakým, už to mělo nějakou vybrat, bylo to podle nějaký vybraný strategie, takže vlastně tam nedocházelo k tomu, že by mě někdo řekl, aby v tom hráli jako známější herci, protože všichni chápali, že ten film je prostě nastavený jinak. Už jsme to zmínili, že to vlastně není film o pornografii, přestože ta pornografie tam hraje významnou roli. Ona je vlastně takovým tím kostlivcem ve skříni. A ten váš film je zároveň taky potvrzuje takovou tezi, že se nám zdá internet a všechno digitální takové jako prchavé, nehmotné, nehmatatelné, ale zároveň to tu bude ještě možná až my nebudem. Je to, dá se taky číst ten váš film jako v tomhletom i tahle linka? Já si myslím, že jako asi obecně nějak, jo, přímým řečeno, tak já, když jsem ten film připravoval, tak jsem dělal spoustu vlastně takových ne rešerší, ale prostě se mě to začalo zajímat, prostě příběhy lidí, kteří se nějakým způsobem vlastně setkali s tou digitální skvrnou, nebo s nějakou digitální stopou, která prostě se nedá smazat a vlastně s hrůzou jsem zjistil, že to je opravdu velký téma. Netýká se to jenom jako pornografie, ale týká se to vlastně čehokoliv, co člověk někde napíše na Facebooku, nějakým prostě emocionálním rozpoložení někoho nazve něčím a za 5 let se ukáže, že to byla obrovská chyba, protože ty věci se prostě v soukromí třeba, když jste s přáteli u stolu, tak můžete říct spoustu věcí, na které se zapomene, protože nejsou důležitý. Jo? Ale na tom, v tom internetovém prostoru je důležitý všechno, protože ta doba se nějak mění a něco se může prostě objevit někde jindy a to, co působí člověk pro člověka v tu chvíli, kdy to dělá nedůležitě, tak je nedůležitý, tak za pár let se to důležitý stává. Myslím si, že třeba zrovna to, tyhle videa jako sexuálního charakteru jsou v tomhle jsem takový asi nejlepší příklad, jo. Ale tohle nebylo z mý hlavy, to vlastně vzešlo celý od scénáře Romana Vojkůvky, mě by to nikdy samotného nenapadlo, to moje téma jako úplně nebylo. Rozumím. Je hrozně nepříjemná věc vysvětlovat svoje vlastní filmy nebo umělecká díla, já vás k tomu vlastně vůbec dneska nebudu vybízet. Přesto si po shlédnutí toho filmu říkám, jak ho máte strukturovaný, jak se na něj díváte vy. Co je podle vás taková jako klíčová scéna toho filmu, kde se objevuje ten základní nějaký jako morální aspekt toho filmu nebo hlavní děj?
Já vám asi řeknu jako moment, kdy mě ten film začal, nebo ten scénář, když si pamatuju, že to pro mě je důležitý, kdy mě ten scénář začal opravdu strašlivým způsobem jako zajímat. A to bylo ve chvíli, kdy ten hlavní ten hrdina, ten Tomáš, vlastně zjistí vlastně, co ta Emma dělala v minulosti a začne prostě páchat to zlo. Jako začne páchat ty chyby, které prostě jsou tam jedna za druhou a vlastně přestane vlastně se chovat racionálně. A tam mi prostě přišlo, že vlastně čtu něco, co vlastně jako je strašně takový jako otevřený, upřímný a přitom vlastně ošklivý. A mohl jsem tomu třeba i nerozumět. Říkal jsem si, proč to dělá, proč zrovna, jako proč jde tak daleko, nebo co, ale zároveň vlastně to byla, to o tom častokrát filmy jsou, že jo, o tom, že lidi páchají strašné věci, aniž by to byly nějak extrémně zlí lidi, ale prostě emocionalita je strašně jako subjektivní záležitost a tady prostě jsem měl pocit, že když jsem to četl, tak jsem měl pocit, že jsem absolutně vlastně konsternovaný tím, co sleduju jako v tu chvíli. Takže a samozřejmě jakoby ty věci okolo a celý ten scénář na to prostě, že to byla tehdy jako televizní vlastně záležitost, tak mi přišel už od Romana vlastně neuvěřitelně jako správně jako napsaný od začátku do konce. Že jsem s tím vlastně neměl jako nějakou jako extrémní práci. Hmm. Čili vy mluvíte o chvíli, kdy člověk si začne připadat jako oběť a z toho pohledu má dojem, že má morální právo na nějakou odplatu, je to tak? No. A jak v podstatě jakoby páchá tu... Jako ona je otázka, co ten název je, jako poselí, jako pořád se to vztahuje k nějaký chybě té holky, ale jako ty chyby jsou, podle mě jsou důležitější sledovat ty chyby, které se dějou v té přítomnosti toho filmu, než jako, že to, ono to pracuje s nějakou jednou chybou, která se někdy udála prostě před x lety, ale v podstatě ten film jakoby, jako řekněme, líčí jako chyby, které se dějou jako v tu chvíli, jo. Vy jste podle mě tvůrce, pro kterého hraje hudba významnou roli, to je prostě poznat z toho, jak vypadají soundtracky k vašim filmům a co se tam děje ve zvuku. A já jsem na konci toho filmu zíral, že tam zní najednou, jestli se nepletu, od skupiny Kabát, písnička Mají motorovou, na kterou jsem spolehlivě zapomněl, že existovala. Jaký že to vůbec je, že to vůbec, má... vůbec je možný, takovýhle text třeba, že to dneska je vůbec možný, že to něco takového je. Byl obrovský hit 90. letech, že jo? Byl, já si to pamatuju. A měl jste někoho, kdo to jako poslouchá, třeba střízlivý a má to rád? No, jako musím říct, že moc lidí kolem sebe vlastně jako nemám, kteří by poslouchali Kabáty. Jako no, co pak Kabát, ale tahle písnička specificky. To je... Jako já si pamatuju, že mě strašně iritovala už v době jako svýho vzniku, jo, ale ničím. Prostě mě to prostě přišlo taky jako vlastně, jako že tam to, o čem jakoby ten text je, takže mě to vlastně přišlo až jako, už tehdy mě to přišlo strašný a nechápal jsem, jako, že se to říkali lidem kolem mě líbí, to běželo vlastně v televizi skoro v obden v nějakých pořadech, tato písnička, nikdo se nad tím nepozastavoval. A tím nemyslím, že by skupina Kabát jako by mě jela tímhle směrem, to byla nějaká asi tehdy tendence. Já jsem slyšel spoustu písniček od té kapely a vůbec takovýhle věci to tam neodehrávají. Vlastně mě třeba jako spousta těch písniček vlastně vůbec jako nevadí, jo. Ale tohle se mně přišlo taky, že to je taky trošku zahranou něčeho takového jako... Nevím, jestli hrajou, by mě zajímalo, jestli tou písničkou zakončili ty své obrovské koncerty. Nebo... Já jsem ji teda slyšel až díky vašeho filmu Po dlouhých letech a vzpomněl jsem si na ní. Já samozřejmě nebavíme se o tom, že byste byl snob, bavíme se o tom, že ta písnička má určitě tedy pro vás nějaký význam ve vztahu k tomu příběhu, který vyprávíte tím filmem. Dá se to nějak popsat? No dá, protože to je prostě, pro mě to vyjadřuje trošku jakoby myšlení těch některých lidí, jako, který prostě jakoby jsou... jak to říct, no prostě ne všichni, není to jako to, není to, vlastně já jsem tou písničkou chtěl na konci tak trošku hrozit, jenom jako co se může tam jako asi dít v té vesnici v následujících měsících. A
to přišlo mě to vlastně výstižný, to tam takhle jakoby vrátit. No, ale zároveň je zajímavý, že ta písnička si neudrží svoji pozornost strašně dlouho a vlastně v podstatě okamžitě ji vystřídá úplně jiný motiv. Jo. A to je vlastně ten, řekněme, romantický motiv toho, který udělal Ondřej Anděra. A to mě na tom jakoby baví, že ji vlastně jako utře tu písničku, jako nazdar, nezajímá. Takže i tak, i to si myslím, že se nakonec těm hrdinům může stát no, v té vesnici. Že po nějaký době vlastně už to nikoho zajímá nebude. Já jsem si na to vzpomněl ve vztahu k tomu, co se děje v tom filmu. To děvče je na té vesnici vlastně mezi predátory. Tam vlastně co chlap to predátor, dokonce i ten, který se jí rozhodne nějak nezištně pomoct, tak i ten je vlastně tak zvláštně podvojný, jakože nevíte vlastně, co sleduje. Že to je podobně no, sexistická věc, jako ta písnička. No, ale jako já nevím, jestli jak to nazvat, jako predátorství, jako já jsem vlastně tam v tom filmu jako řešil, aby ty, řekněme, ty interakce mužů vůči ní potom co se ukáže, bo on je to evidentně jako pohledný děvče, takže už jenom to, že si tam přivede, tak to vzbudí, ten Tomáš přivede, tak to budí nějaký reakce. Jako jestli to je predátorství, to já nevím, jako jo, mně to přijde, jako když hezká holka přijde do hospody, tak prostě ty chlapy prostě zvednou hlavu a není na tom jako podle mě nic úplně jako co by se vlastně mělo nějak řešit, mě to přijde úplně přirozený. Horší je potom vlastně jakoby určitý chování, který ty muži prostě, ale nejenom muži, v tom filmu jsou vlastně i docela dvě silný ženský reakce, který se k tomu jejímu vlastně tý takzvaný jako skvrně vlastně vážou a mně přijdou vlastně možná ještě horší než ty reakce těch chlapů. Přijde vám, že nejsou dost solidární? Solidární, no, to je těžký říct, jako co solidární. Spíš jako lidi nemají pochopení, pochopení, než solidarita, jako nějaký jako nějaký nějakou toleranci vlastně. Než jako solidarita není potřeba v tomhle případě. Jo, ale tolerance, nějaká míra tolerance, asi jako mně přijde úplně jakoby přirozená. No. Jo, já jsem asi I když na druhou stranu vlastně třeba v rodinných vazbách tolerance u takovýhleho jako problému je opravdu jako věc, která se buduje léta. Jo, jestli to můžu takhle říct, že to není nic jako, že to je opravdu těžký nějakým způsobem vlastně se s něčím takovýmhle třeba v nějakých rodinných vazbách vyrovnat. Mluvím teďka třeba zrovna o konkrétně teda jakoby prostředí jako lidí toho filmu. Jo. Já jsem použil slovo, které máme trochu zatížené ideologií. Ono znamená sounáležitost. No. Že se mi zdá, že ta sounáležitost musí být silnější než tolerance, která znamená, že jenom prostě něco vydržím. Ale nemluví to o tom mém vztahu k tomu druhému člověku, když ta sounáležitost je ten vztah. No, jo. Hele, byl jste otrávený, když se v souvislosti s chybami mluvilo hlavně o pornografii a o té první vstupní scéně, že to je taková jako chytlavá věc, takže když přijdete na rozhovor, tak se o tom mluví? My jsme se to snažili co nejvíc vlastně tlumit, takže já si myslím, že to v tomhle smyslu vlastně dopadlo jako OK, jako ve chvíli, kdy ty lidi v ten film vidí, tak a baví se pak s váma po tom, co ten film viděli, tak mi to přijde jako v pohodě. Jako nemám s tím vůbec problém se jakoby bavit. A vlastně nakonec lidi, kteří za mnou přišli a bavili se o tom se mnou tom filmu, tak se vlastně moc o tom pornu jako takovým nebavili. Bavili se spíš jako o tom co ten film vlastně je a co tím vlastně se snažím říct. Nebo co ty lidi chápali z toho filmu a co si z ní odnesli, ale dopředu něco o něčem se bavit, jako kdybych prostě zahlásil, za rok natočím film o pornografii, to mě přijde úplně největší hrůza, kterou jako může člověk, nebo která mě děsí, jako že bych měl dělat, jako
mě baví, když ty lidi do toho kina přijdou a vlastně neví vůbec na co. Jasně. A bohužel ten marketing je tady prostě přísný a to PR je přísný a samozřejmě spousta, jako 100% PR-ových pracovníků mi řekli, aby jsem to porno okamžitě prostě dal ven, aby prostě jsem na tom pracoval v marketingové kampani, protože to prostě samozřejmě zaboduje okamžitě. No jak reagujete v takovou chvíli, protože je evidentní, že to není film o pornu, to porno je jenom prostě clickbait. Tak já to tak jako vysvětlím, jako, ano, přesně takhle to vysvětlím, řeknu, ale já prostě nepůjdu do nějakých jako clickbaitů toho typu, jakože, a naopak, takže vlastně ta marketingová kampaň, si myslím, že byla v tomhle tom jako vlastně strašně, jako mi šla vstříc v tom, co vlastně bych chtěl, aby ten divák v tom kyně zažil. A teď třeba se může stát, že mě budou ty PR-isty vlastně vytýkat, že jsem ten film pohřbil vlastně tím, že jsem jim zakázal, aby to promovali přes to, že se v tom prostě filmu jako točí porno. No. Je to takový obchod prostě, no, tak já nevím, co to mluví. Rozumím. Já bych využil ještě vaší sportovní minulosti, aktivního fotbalisty. Vy tady máte nominace na celovečerní film, herečka, herec hlavní roli, herečka ve vedlejší roli, scénář, střih, masky. Kolik podle vás vidíte šancí na proměněné střely? Když mě řečeno, tak já jsem se nad tím vlastně opravdu jako nezamýšlel. Jo. Je to hra. Pro mě vlastně úplně mě už stačí, že si toho lidi, ty akademici nebo kdokoliv, prostě i to měl nějaký nominace na cena filmové kritiky, tam dokonce Pavla Gajdošíková tu cenu získala, takže pro mě je vlastně jako absolutně se mnou vládne absolutní spokojenost z toho, že jsem natočil film, řekněme, který nějaký lidi zajímá, dali mi tu nominaci, já jsem třeba řekněme nějaký pětici jako nejlepších filmů roku. Jako to mě v tuhle chvíli, já už potom vlastně, když se člověk na ty filmy koukne, tak je prostě strašně spokojený, že je v takové společnosti. Jo? A že si říká, tak OK, tak asi jsem třeba udělal taky tak pěkný film, jako udělali ty ostatní, když jsem v té společnosti těchto filmů. Takže vlastně to jestli dostanu nějakou cenu nebo ne, tak v tu chvíli teďka už je mi vlastně úplně jedno. Jo? Super. Tak stejně přesto přeju filmu vlastně by bylo všechno nejlepší, nejlepší vám. Já vždycky si přeju, aby to dostal někdo, kdo tu cenu nemá. Aby to zažil. Já už jsem to třeba zažil několikrát s Mostem, s Kobrama Užovkama, takže vlastně ten pocit je hrozně krásný, takže by bylo fajn, kdyby to dostal třeba někdo, kdo to ještě nikdy nedostal. Tak to máte taky ze sportu, to je fair play, ne, se tomu říká? Jo, no tak já přece nebudu říkat, že chci ty ceny všechny, že jo. Vím, že po těch nominacích se přidaly nějaký projekce, což je asi nejvíc, jako co se může tomu filmu jako stát, že ho zase ty kineři třeba vytáhnou a nasadí ho do kin, protože to období, kdy ten film byl v kině, tak bylo prostě tak šílený, že vlastně jako to nikoho moc nezajímalo. Já to celkem chápu. Takže já si třeba myslím, že tenhle ten film může mít nějaký další život, jakože že si toho, tak si tohoto lidi všimnou prostě postupně za rok, za dva, jako že něco takového vlastně se natočilo. Tak jo, tak já to chybám přeju. Díky moc za váš čas. Jo, taky děkuji moc. Hezký den. Režisér Jan Prušinovský, díky, kdo jste se dívali.